Jeden člověk, kterého mám rád, používá jeden výraz, který se mi velmi líbí. A ten výraz je usádlit se. Usádlit se znamená udělat si pohodlí, uvelebit se, uhnízdit se, prostě příjemně si sednout nebo příjemně si lehnout, udělat si pohodu. Přitáhnout si deku ke krku, obklopit se tím, co máme rádi, možná si dát vedle sebe něco k jídlu nebo něco k pití, poblíž si položit mobil, aby všecko bylo tak, jak má být. A potom člověk se posadí a sleduje nějaký zážitek. Po dvou letech, když jsme Velikonoce nemohli takto společně slavit bez omezení, je to určitě jeden ze způsobů, jak se dají prožívat Velikonoce. Jako když si člověk sedne k televizi a usádlí se. Sedne si na pohodlné místo, sedne si tak, jak je mu libo, přitáhne si třeba deku ke krku, uvaří si kafe, dá si něco k tomu, ještě si k sobě položí mobil a potom, kdyby náhodou, tak je připraven, prostě je v tom svém vlastním pohodlí a v tom svém vlastním klidu. A zdaleka se to nemusí týkat jen těch, kteří jsou u obrazovek, ale může se to týkat také nás, kteří jsme tady v kostele. Také my se usádlíme. Sedneme si tam, kde to máme rádi, obklopíme se písněmi a modlitbami, na které jsme zvyklí a které vyhledáváme. Zbudíme emoce a prožitky, které nám 2 roky už chyběly. A prožijeme si svátky tak, jak jsme zvyklí, jak je nám to příjemné a jak to prostě máme rádi. Nedá se přehlédnout, že když Ježíš zve své učedníky do večeřadla, stará se o to, aby jim bylo příjemně. Chce s nimi prožít velmi dobrý, kvalitní a laskavý čas. Čas s jídlem, s pitím, se společným sdílením, s dobrými slovy. Apoštolům u poslední večeře určitě bylo příjemně, protože všechno bylo připravené a nachystané. A oni jsou určitě Ježíši vděční za to, že mohou prožívat tento okamžik. Ve chvíli, kdy ale slavíme tuto mši svatou na památku večeře Páně, je důležité si všimnout, že naše slavení má také jiný rozměr. Když Pavel mluví o poslední večeři, o tom, co sám přijal, dává tomu velmi zvláštní rámec. Doslova říká, právě tu noc, kdy byl Pán Ježíš zrazen. Ve zradě nikomu z nás není příjemně. A nikdo z nás si takovou zradu nechceme zopakovat. První čtení připomíná narychlo snězeného beránka, protože je čas přejítí. Je noc, kdy Izraelité opouštějí narychlo Egypt a vydávají se na cestu ke svobodě. Ten zážitek je příjemný, protože z otroctví vycházejí ke svobodě, ale zároveň je také krajně nepříjemný, protože začíná putování, které bude trvat 40 let. Jestliže i v naší zemi máme 100 000 lidí, kteří nuceně opustili své domovy, každý z nás si přeje, aby se co nejrychleji vrátili domů. A nikoho z nás by nenapadlo říct, budete na cestách 40 let. To číslo je děsivé. A přesto Izraelité se na tak dlouhou cestu vydávají. A když v evangeliu Ježíš bere lavor a jako otrok myje učedníkům nohy, nedělá vůbec nic příjemného. A ještě hůř dokonce těm, kteří jsou kolem něho, říká, jestliže jsem vám tedy umyl nohy já, Pán a mistr, máte také vy jeden druhému umývat nohy. Když slavíme tuto mši svatou, oba rozměry jsou příjemné. Oba rozměry jsou přítomné, to, co je příjemné, i to, co bychom si podvědomě určitě nevybrali. Vřelou a přátelskou atmosféru hostiny je lehké přijmout.
Mnohem náročnější je přijmout opuštěnost Getsemanské zahrady a Ježíšovu hrůzu ve chvíli, kdy se modlí. Ježíš dokáže prožívat obojí a zve k tomu i nás. Protože když sestoupíme o rovinu níže, uvidíme, co je v základu. Základem je Ježíšovo sebedarování. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Ježíš ze svého života dělá dar. Jestliže žijeme v době, která je teď velmi náročná, jsme také v době, která je velmi šťastná, protože mnoho lidí v této chvíli dělá věci zdarma. Dává dary. Nekalkuluje, nekupčí, prostě dává. Ty věci jsou darem. Nikdy je nebudu chtít naspátek. A dnes večer se díváme na našeho Pána, který dává své tělo darem. Nehandluje, nekupčí, nelpí úzkostně na sobě, neprosazuje se mocí a násilím, ale prostě svůj život dává. Dává sám sebe svým učedníkům, přátelům i nám. Dává ho také těm, kdo ho zrazují. Dává ho v otrocké práci, v úzkosti a v temnotě Getsemanské zahrady. Když nám zanechává sám sebe jako pokrm, je to právě proto, abychom také my byli schopni se darovat. Někteří prožívají zelený čtvrtek s tím, že údajně je důležité, abychom snědli něco zeleného. Pro Ježíše je úplně jedno, co dnes sníme a jakou barvu to má. Je důležité, jestli to, co jíme, prožíváme jako dar a jestli jako dar chceme prožívat svůj život. Abychom byli schopni dávat, když slavíme, když prožíváme příjemné věci, když jsme u stolu s lidmi, které máme rádi, když dáváme svou přítomnost, svůj čas a těšíme se z toho, že prožíváme něco hezkého. A dáváme se také ve službě, v temnotě, v prázdnotě, úzkosti. Stáváme se prostě eucharistickými lidmi, ať je doba příjemná nebo nepříjemná. Dnes máme svatostánek prázdný, aby nám došlo, že Eucharistie není něco. A už hůř, že není nějaká věc. Eucharistie je činnost. Je spojená s tím, kdo jedná, kdo se nám dává. Pokud by nebyl Ježíš, nemáme nic, nemáme Eucharistii. A také dnes večer v kostele Eucharistii nemáme, protože musíme počkat na Ježíše, na našeho Pána, který se nám začne dávat a rozdávat. A potom nás pozve, abychom ho přijali a abychom se stejně tak i my darovali těm, které máme kolem sebe. Vlastně je jedno, co nás čeká. Je jedno, jaká je doba. Můžeme se v jakékoliv době stávat lidmi, kteří se dávají. Protože v jakékoliv době můžeme přijímat Eucharistii. Můžeme přijímat Ježíše, který se nám dává. Za chvilku uvidíme muže, kteří si nechají umýt nohy. A u toho zazní Ježíšovo slovo. Dal jsem vám příklad. Jak jsem udělal já vám, tak máte dělat i vy. Dnes se nám Ježíš dává. A stejně tak se my dáváme, ať je doba jakákoliv. Dáváme se zdarma, protože všechno zdarma dostáváme.